Těch Jako to kopí. zamlátí do země, víš? Za to. Chcete někdo vidět Lučka? Nepočítalo, jo? Vůbec, nikdo si dál. Podvodník, To třeba viděl. podvodník, To jenom prohrává s holkou. Já S padám. holkou v růžových kraťasech prohrává. Strčil rukou. Jo, Říkáš gentlema, Ty no. kůží nevidíš tady. Je to bán. 2-0. Je to nějaký bán. Co kecáš? Marke, dobře, On používá cheaty. Cheater jeden. Díky. Hej, fakt tě zlechtám, počkej. Ty jsi cheater největší. Hej, to je fakt nefér tohle. Je to někdo. Au, to pojď. Dej mu pořádnou, Marke, do něj, prosím tě. Hej, jako tohle je fakt trapný. Běž dolů. Dělej, jeho pojď. Au. Ještě. Au, ty srabe, au, ty srabe. Já si jde proti Kmeňovi. Proč to držíš Krištofe. Krištofe, padni. Dál, no tam nemůžeš být, tam tě to opravdu. Asi pojď, ne, třeba já s tebou nepůjdu. Ty máš projít, já jsem malej, že jsi robit. Dělejte bolně ruka už to natáčení. Člověk je prostě cheater a už prohrál dávno. Tak víš. Jo!